Seznamte se s novými kamarády v úplně novém seriálu Playhouse Disney Středo džungle. Podívejte, to je Bango. Ahoj, já jsem Bango. Jestli se potřebujete někam dostat, mám značku, která vás tam dostane. Stavím v džungli značky, aby všichni našli tu správnou cestu. Ahoj, Bango. Co to děláš? Maluju nové značky, Skútro. Pojďte se ke mně přidat. Moc rád vaši pomoc uvítám. Co pak tě to nikdy neunaví? Co mě? Ani náhodou. Tahle by se vám mohla líbit. Pofrčte s námi do Středo džungle, úplně nový seriál. Středo džungle, nové díly každý všední den v 9:15 Playhouse Disney на Disney Channel. Это умелец Мэнни. Он самый умелый и ловкий во всей округе. Но кто же помогает ему справляться с работой? Его бригада! Вы ломаете, они чинят. Встречай умельца Мэнни и его бригаду в новом сериале. Умелец Мэнни в Узнавайке на канале Дисней.